Ahoj, máme tady další neděli a to znamená, že tady máme zase rozkecáno. Vítáme vás u naší pravidelné rubriky. Zdraví vás Práža, je tady se mnou i Vilko, ahoj. Ahoj. A dneska si rozebereme nějakou část přestupů. Druhá část přestupů půjde zítra v pondělí, kde budou už takový ty hlavnější přestupy. Takže dneska půjdeme přestupy Emreho, Krmenčíka, Karaska, Soareze, Mariho, Politána, a Pionteka, něco z toho je hostování, k tomu se dostaneme během tohle podcastu. Potom tam máme zrušení Carabao, Sariho, Simeoneho, Ben Arfu, Sheffield United, Gabriela, Barcelonu, Eda Woodwarda, Tottenham a Jürgena Kloppa. Takže tohle všechno si probereme dneska. Začneme teda přestupama. S tím, že prvního tady máme Emreho, který vlastně odchází z Juventusu, přestoupil do Dortmundu. Nebo teďka, jestli tam, tady není napsáno, jestli šel na hostování, nebo jestli šel na přestup. Hostovaně. Cool, je to u těch ostatních napsaný, nebo není? Ale mal by som to vědět. Dobrý. Takže Emre teda hostuje v Dortmundu. Dobrý přestup, dobrý hostování podle tebe? Vzhledem na to, že jim odišiel Weigl v strede poľa, tak možno nejaká náhrada, ale keď si vezmeš, majú tam Witzela, Delaneyho s Brantom, momentálne hrajú iba na dvoch záložníkov, čiže možno nejaké rozšírenie kádru z lavičky, ale čo sa týka sam pre Emreho, tak určite fajn odchod, proste on tam má nejakých 279 minút za Juventus, nehral ani v Lige majstrov, proste nebol ani na súpiske, tak čo tam bude robiť, tak skúsi šťastie, no. Souhlas, a ze strany Juventusu naprosto... Ako jasný to krok. Dává smysl, protože to je něco, co jsme kritizovali už delší dobu a je to podle mě jeden ze čtyř, který by měli odejít, co se týče střední zálohy jenom. No, jako je fajn, že odišel aj pre něho, aj pre Juventus a jsem vedavý, kde bude hrať, protože momentálně hraje Dortmund stále to 3-4-3. Vpredu hraje Sancho, Royce, Hazard, teraz hral už prvýkrát Haaland na hrote, s tým, že Royce hral zprava, aspoň podľa infografiky, čo som ešte pozeral počas zápasu, neviem, či to tak v skutočnosti bolo, ale údajne áno. No ale hrajú tam s Weiglom a s Brantom, s Weiglom, pardon, takže on neodišiel do Benfiky nakoniec, alebo odišiel? Tak teraz som trochu mimo teraz. Mám taký pocit, že jo. Pretože mám ho tu na fotke, ale on tedy ešte asi hral, tak to je asi staršia fotka. Určite odišiel, to by bola blbosť, keby neodišiel. Jo, je v Benfice už. Jo, je v Benfike. No a proste hraje Witzel s Brantom. No a mají tam iba Delaneyho. Plus Dahuda, ale tak, no. Fajn, rozšírenie kádru. Jo, tak je souhlas. Prostě na rozšíření kádru je to v pohodě. I když teoreticky on... Uvidíme, jak se chytne. Ale za mě je to Němec, což je výhoda. Vrací se zpátky domů. A pokud po něm nebude nikdo chtít, aby tvořil, tak to může být v pohodě hráč na rozšíření kádru. Tím já si myslím, že to jako problém určitě není. Je to navíc jenom hostování, takže si ho zkusí, nic neriskujou. A za mě jako dobrý krok. No určitě je dobrý krok. Takže tak. Ale cez Witzela ťažko, Brand je mladý, talentovaný. Cez nich asi ťažko, ale tak uvidíme. Z lavičky, v Lige majstrov, do slabších zápasov, pohárov. Určitě fajn voľba. Taký behavý, bojovný hráč proste. Přesne tak. Možno trošku chalana ľutuje, že odišiel z Liverpoolu. No jasne, tak asi. On v Liverpoolu, do stylu Liverpoolu se práve hodil. Mne sa tam líbil, no, mne reálne sa líbil Emre v Liverpoolu. Ale to bolo tým, jakým stylem ten tým hrál a tady zase vidíme, jak klíčový je, aby ten hráč sedel do stylu, jakým ten tým chce hrát. On proste v Liverpoolu, víš, byl ten presne ten typ, jako proste něco jako je Hendo. Víš, taky nic jako extra, ale je bojovnej. Víš, běhá... Běhavý, bojovný. No a taky založníko prostě mají v Liverpoolu, on by tam možno reálně ještě hral stále základ, tak by neodišel. To ne, kámo, Wijnaldum je úplně jinde třeba. Jako Wijnaldum a Fabinho, to je úplně jiný svět. No, to je jasné. Ale myslím, že by hral, ale hrál by určitě více jako 279 minut. Jo, určitě, já věřím tomu, že on by si mohl půlit minuty s Hendom. No, určitě. To je v pohodě. V Chile. Další, koho tady máme, je Krmenčík, který odešel vlastně do Belgie a letos i v téhle sezóně, přestože byl pozraněný, tak má pořád 25 zápasů, 15 gólů, což je podle mě super bilance.
a sám Krmenčík se k tomu vyhlásil. Neodchází se mi lehce, strávil jsem v Plzni hodně sezon a dal hodně gólů. Ale dostal jsem skvělou nabídku a domluvili jsme se s panem Šátkem, což je generální manažer, a novým trenérem a sportovním ředitelem, že je největší čas ochutnat jinou ligu. Na tu výzvu se těším. A potom tady ještě dodává, až mě tam jednou třeba nebudou chtít, nebo se něco stane, řekli jsme si s panem Šátkem, že moje cesta povede zase do Plzně. Chtěl bych vám, fanouškům, za všechno moc poděkovat, byli jste mým hnacím motorem. Asi přestup, který se měl stát dřív, bohužel zranění to znemožnilo, každopádně i teď to podle mě pořád dává smysl. Uvidíme, jestli se chytí v Belgii. Byly ty otázky ohledně životosprávy a tak dále. Do toho se asi úplně motat nechci. Já mu přeju hodně štěstí, snad se chytne. A je škoda toho zranění, že tam už neodešel dřív, ale i teď pořád šanci jako má, je otázka, jak to vezme. Víš, veme to s tím pohledem, že OK, dostávám teďka mnohem víc peněz a jsem spokojený, a nebo to vem jako motivaci, že bych chtěl třeba ještě dál, nebo tam se vypracovat třeba v hlavního tahouna. Uvidíme, uvidíme. Já jsem na to sám zvědavý. Každopádně Brugy hrajou, ak se teda zmýlím, tak Brugy hrajou právě z United, tak možno bude zaujímavé sledovat Krmenčíka, ako se mu bude dárit proti United. Protože on šel do Brug a United hraje z Brug. Klub Brugy, no to by malo být ono. Tak snad teraz netrepem blbosti, ale tak sa mi marí, že teoreticky by mal hrať proti United v Európskej lige. To je taký doplnok. Uvidíme. Inak ja ku Krmenčíkovi veľmi, ako, samozrejme registrujem to meno, viem, že dával veľa gólov, ale proste mňa táto česká scéna trochu tak obchádza. Súhlas. Poď ďalší přestup. Takže na hosťovanie ide aj Jany Carrasco. Vráca sa do Atletika Madrid, z ktorého pred dvomi rokmi odišiel za 10 miliónov eur do Dalianu, v ktorom môžeme povedať, že sa mu celkom darilo v minulej sezóne, respektíve v Číne hrajú trošku iným systémom, oni tam hrajú od marca do októbra, alebo ak proste za rok 2019 dal v 25 zápasoch 17 gólov a 7 asistencií, čiže sa mu tam hodne darilo v tom toho roku. Otázka, ako sa mu bude dariť po návrate do Európy, prišiel do Atletika. No a taký trend proste, že sa tí hráči z Číny začínajú trochu vracať. Jednak tam upravili tie platové podmienky. Jednak život v Číne určite nie je jednoduchý. Čiže pre mňa môžeme v najbližšom období očakávať taký trochu návrat tých hráčov z Číny. A zároveň ja si myslím, že i z pohledu Carrasca to všechno dáva smysl. A on ještě mladý celkom. Přesně chápeš? Tak, je mu 26, za dva roky si vydělal raketu a teďka otázka zí, jakou mentalitou se zase vrací zpátky. Ono opakuju tu u druhého přestupu v řadě, ale zase je to o tom, jak má nastavenou teďka hlavu. Má nastavenou tak, že OK, vydělal jsem si hromadu peněz, nesmyslnou hromadu peněz, kterou by možná neviděl za svou kariéru, taky viděl za dva roky v Číně teďka. A vrací se s tím, OK, ty peníze už mám, neřeším a chci teďka něco dokázat. A nebo se vrací s tím, chci ještě využít toho jména, tak se vrátím zpátky do Atletika, kde mi to vždycky šlo. Od té otázka, s čím on se vrací. Pokud se vrací s tou první, nebo pokud se vrací s tou, nebo s tím prvním nastavením, tak je to super a já věřím, že on zase může patřit k těm kvalitnějším křídelníkům. Ale uvidíme, uvidíme. Teďka jako hrozně brzo hodnotit. Z pohledu Atletika je to podle mě chytrý, přichází jenom na hostování. Takže oni si ho můžou vyzkoušet, buď se prosadí, tak ho vemou, nebo se neprosadí, tak toho stav, nebo tak tu opci zkrátka neuplatní. A za mě ideální krok ze strany Atletika, jak získat velice kvalitního hráče za hodně dobrou cenu. Myslíš, že bude hrát z kraja v Atletiku? Alebo tak ho takhle, ono to... K útočníkovi. Já si myslím, že by mohl hrát oba posty, záleží to hodně na Simeonem. Může hrát jak v útoku, tak z kraje, ale ono to je, já si pamatuju, že v té době, kdy on odcházel, tak Simeone chtěl přejít na 4-3-3 a on hrál z kraje. Jenomže to byl takovej ten půl rok, kde měl hodně ofenzivních hráčů a snažil se na to přejít, ale potom se zase vrátil zpátky ke 4-4-2. V čem, co na vlastně? Kterých má hráčů prostě, když má tam ještě Felixa, Moratu. Jo, souhlas, no. Já takhle, nebude mít určitě rozestavení kvůli Carrascovi, to je blbost. A jestli bude hrát z kraje, tak by tak to podle mě bude spíš tím stylem, že budou hrát tři střední záložníci a on.
Víš, zase takový ten hybrid trochu. Čiže místo Koreu? Teoreticky. A tak on Korea taky hraje občas v útoku. No ale jako jo, když hraje Korea jako na křídle, tak jo. Lebo já to berem jako, že z dnešného zápasu, jako hráli proti Realu Madrid. Mm-hmm. Hrál zľava Saul, v strede bol Llorente s Partejom a napravo bol Korea a v útoku bol Vitolo s Moratom. Mhm. Čiže preto, nehral spíš Vitolo hrál v útoku nebo na křídle, nebyli prohozený s Pereirou? S Pereirou? S tím, s Koreirou, sorry. Ne, Korea hrál napravo. Ok. Myslím si, že je to možná, jako překvapím, že právě Vitolo hrál v útoku a Koreira na křídle, ale to je jedno. Je to určitě možný, že to bude tímhle stylem. Já si myslím, že on dokáže hrát z toho kraje, zároveň teďka víš, jakože kde on bude hrát v útoku, že on podle mě může hrát toho staženějšího útočníka místo Felixe. No. Nejsem si tím úplně jistý, on mi nepřijde jako nějak extra kreativně, on mi přijde spíš kreativní, jako, no. Víš, on je takový ten rychlej, takový už trošku větší, nemá úplně nízký těžiště, takže já si úplně nemyslím, že dokáže zahrát toho podhrota, že na to není dost technicky vybavený, asi jasně, on je rychlej, dokáže obejít hráče, ale není prostě technicky vybavený jako tvůrce hry, takhle, abych to upřesnil. Ako za mě bude hrát určitě z kraja a to len kvůli tomu, že keď si vezme, že někdy za Belgicko hrál prostě wingbacka. No jasný, tu dobu, kedy hrali prostě Belgičani na troch stopérov, tak on hral prostě wingbacka. Yes. A bylo dokázal sa aj vracať, v Atletiku to veľmi dobre budú vedieť, využijú to. Čiže za mňa skôr z kraja tiež. Tak on pokud by hral v útoku, tak by musel hrát tu úplnou devítku. A na to podľa mňa není dostatečne gólovej. Tam bude Morata. Cavani neprišiel v zime. A Morata aj dnes proti Realu síce išiel v 48 minúte dole. Neviem ani prečo, či sa zranil, alebo čo, ale hral fakt dobre Morata. Aha. Vieš, on ti tam tú loptu dokáže podržať. No jasne, Morata je v pohode. OK, ďalší. Tak ďalšie dva posily do obrany hlási Arsenal. Ten zobral na hosťovanie Soareša, ktorému končí zmluva v Southamptone a oni ho poslali na hosťovanie. To je možno dosť zaujímavé. Takže vlastne im odíde zadarmo. Ak tam nie je nejaká klauzula, že majú v zmluve. Ale na Transfermarkete písalo, že vlastne zmluva končí 2020. Tak mi trochu príde zvláštne, že prečo ho posielajú na hosťovanie. Ale to tak je, OK, možno tam majú nejakú tú klauzulu, že to môžu predĺžiť ešte o rok. Neviem. No a potom prichádza aj Mari, ktorý prišiel z Flamenga tiež na hosťovanie. Je tam opcia 7,5 milióna libier. S tým, že Mari prišiel do Flamenga v lete, vyhral tam ligu, vyhral Copa Libertadores. No a uvidíme, čo to bude v Arsenale, ktorý nutne potrebuje posíliť obranu. Jednak majú veľa zranení a jednak celkovo tá obrana je dosť tragická. Iná taká pikoška. Mari hral niekedy za City a vlastne do toho Flamenga šiel zo Citizens, čo je možno také... Pred letošní sezónou, hrál tam jenom rok v tom Flamengu. No on tam šiel v roku 2019 v lete. Uh-huh. To znamená, že len pol roka hral v tom Flamengu a prestúpil do Arsenalu. No, hosťuje. Čiže musel tam hrať asi fakt dobre, keď ho tak stiahli, nie? A takhle, ono dosť možná je to tím, že Arteta ho zná ze City. No, to ho podľa mňa asi najväčšiu rolu zohralo. No víš, ja si myslím, že on ho zná ze City a pokud tam hral pravidelne a předváděl dobrý výkony, tak si řekl, víš, prostě je to hráč, o kterém už ví, jak hraje. Takže myslím si, že... Sice hosťoval asi každý pol roka, rok, ale tak určitě ho mal právě Arteta jako asistent, možno ještě viacej na očích jako Guardiola. No právě, přesně tak, no. A co se týče Cedrika, tak... jako je to hráč zadarmo, což je dobrý. Ale jinak jakože naprosto průměrný hráč, ale tam je jasný, že je to na lávku, jo, tady zase... Beru to podobně, jako když Inter podepsal Mosese nebo Younga. Prostě hráči na lavičku a za mě Cedric jako volba číslo 2 je v pohodě. Do základu v žádném případě absolutně tam nemá co dělat, to je úplně no chance, nikdy. Tak podle mě Mosese bude určitě hrát v Interi více jako Suárez v Arsenale. Jo. No to asi jako určitě jo, ale... No... Ale takhle, v Arsenalu je prostě Bayern, takže tam to je čistá jednička. Vlastně dvojku tam ani nemají, on tam hrál často Niles,
který je vlastně střední záložník, tak tam zaskakoval na beku, vlastně tam zaskakoval 3 roky snad na beku. To je jako úlet. Ještě Wenger ho tam začal dávat. No ne? Jasně, ještě Wenger ho tam byl začal první, který ho tam začal dávat, no. Takže za mě jako ničím zajímavý hráč, ale na rozšíření kádru v momentě, kdy je zadarmo, je mu 28, takže má před sebou klidně 4 roky v Arsenálu. Tak jako lavičkový hráč za mě úplně v pohodě, nevidím v tom žádný problém. A tam je hlavně to, že Bellerin je nachylý na zranění, víš, tak... No tak v ten moment by to byl ale průser, že jo. Pokud se Bellerin zase zraní dlouhodobě, tak Cedric absolutně nemá co dělat v základní sestavě, jako ten... No nemá co robit, otázka či dokázali někoho jiného zohnat, víš, to je taková otázka. No jo, hele, já to beru čistě jako jasnou dvojku. A v momentě, kdy se Bellerin zraní, tak koupí někoho do základu za mě. Víš, že nemůžou taky Bellerinovi pořád dávat šance, pokud se i příští rok zase zraní na rok, tak podle mě, víš, že to musí odjíst, no. Ale musí přijít prostě jednotka. Tak. A nelepit to Nilesom, alebo podobnými hráčmi. Přesně. Toho Mariho třeba vůbec neznám, takže absolutně nevím, ale jak jsem říkal, Arteta ho má asi nasledovanýho, tak se necháme překvapit. Ale chválím, že přišli posily do obrany, to je za mě pozitivní. To je mega pozitivné. A už když ten Mari bude horší jako aktuální stopéry Arsenalu, tak to už je riadný průcer potom. Jenom koukám, že tomu Marimu už je 26, takže on to není za nějaký extra talent. Ne, lebo on prostě hosťoval, veď si vezmi, že on od roku 2016 stále hosťoval, od roku 2016, keď prišiel do City, tak stále hosťoval. Jo, to vidím, no, Chirona, Breda, La Coruña a Flamengo. Musel sa fakt chytiť v tom Flamengu, že mal fakt dobrú polsezónu a vyšlo mu to nejako. Asi jo, no. Inak si to neviem vysvetliť. Alebo fakt... Opäť došlo to, že proste v januári nekúpiš veľkého hráča, tak to riskneš možno s polsezónnym hráčom. Jo, skúsili ho, víš, akože, no uvidíme. No, proste výkupku má 7,5 milióna libier. Přesne, to je smiešný. A ide na hostovanie, môže iba prekvapiť. Jo. A vravím, snáď horší ako aktuálny stoper Arsenalu nebude. To by musel inak makať, aby byl horší. No, další, koho tady máme, tak je Matteo Politano, který podle očekávání změnil působiště, odchází z Interu a deda rok a půl jde hostovat do Neapole s tím, že tam je povinná klauzule, která bude 20 milionů euro. Ale naprosto pochopitelný hostování lomeno přestup. Zkrátka Inter nehraje na křídla, Politano je křídlo a to asi vysvětluje úplně všechno. Typické křídlo prostě. Přesně a hlavně... Právat na levačku. On měl relativně dobrý vstup do Interu, nebo do angažmá v Interu, předtím, než přišel Conte. Takže já mu docela i věřím v té Neapole. Já si myslím, že pro Neapolu je to super přestup, zároveň Neapol nemá pravý křídlo. Víš, jakože na pravém křídle tam Kajchon. Takže já si myslím, že to může být hodně pozitivní přestup jak pro samotného Politána, tak pro samotnou Neapol a Inter nic nestratil. Zkrátka na křídla nehrajou, to je fakt. A tak nepotřebují křídla. To je jako asi jednoznačný. V útoku by to Politáno nezvlád, takže za mě na křídlo asi ideální. Podle mě pro všechny tři ideální. Určitě ideální, prostě však. V Interi si nezahraje, na wingbacka to tiež nedá, on je proste maličký špunt, futbalista. Mm-hmm. Do útoku nepoužiteľný, no a v Neapole proste máš Kajchona, Lozano je stále zranený už pol roka, poriadne ani nehral. Takže jasné riešenie. Je to tak? Ja už som bol trošku prekvapený, že už nešiel popravde v lete. Pretože sa dalo čakať, že proste bude hrať 3-4, 1-2 alebo 3-5-2 Conte vzhľadom na to, že tam mal Lukaku a Martineza, že bude hrať obidvoch, tak tam podľa mňa veľmi šanca, že bude hrať 3-4-3 ako začínal v Chelsea nebola, tak ma to trošku aj prekvapilo. Možná si ho Conte nechával ako takovou záložní variantu, kdyby náhodou to rozestavení nefungovalo. No, alebo že keby sa zranil jeden útočník, takže to vie zmeniť, možno tak, na 3-4-3. Tak. A třeba nesehnal. Já to i chápu, to rozhodnutí Conteho, že to udělal až teďka. Protože nechtěl zase měnit až moc extra hráčů přímo hned v létě. Že mě to jako dává smysl, stejně jako teď už mi dává naprostý smysl, když teďka odchází, že jo, takže podle mě jakože super. A jdeš další? Tak náš Piontek
neboli piatek, ide do Herty. Za C-čka, kde prestúpil pred rokom a pol, dali za neho akože raketu peňazí, dali za neho 38 miliónov eur. Odchádza za nejakých, myslím, 20, 27, ak sa nemýlim, áno, 27 mm-hmm. miliónov, čiže za rok mu klesla hodnota o nejakých 11 miliónov, cca. V AC-čku sa absolútne Piątek nepresadil, mal tam, ak sa nemýlim, 9, 14 gólov v série A, myslím. Áno, 9 ligových gólov dal akože na jar a 4 dal dokonca iba teraz v zime, takže 13. S tým, že odkedy si zobral 9, tak v série A má 4 góly v 18 zápasoch, tak to hovorí samo za seba. Igaina absolútne nenahradil. No a v Herte môže len prekvapiť. To je taký proste polročný zjav. Asi jo. Darilo sa mu v Janove, proste dával tam gólik ranec. Si ber, že Janov za neho zaplatil 4,5 milióna Krakovi. Uh-huh. On za pol roka dával proste ranec gólov, dal tú hodnotu na 38 miliónov, čo je pre mňa úplne šialené číslo. Proste hrať za pol roka nemôže ísť o 34 miliónov na cene hore. Súhlas. No a tak to aj potom dopadlo. Uh-huh. Proste Igaina absolútne nenahradil. Nie, že nenahradil, on prostě onako bol tragický ako Igain. Je to něco, o čem se bavíme pravidelně, že tyhle půlroční hvězdy můžou být často problém a je potřeba si na to dávat pozor a nebláznit to. Jednak to funguje, dejme tomu, když někdo takhle hraje půl roku dobře, anebo potom na mistrovství světa, že někdo třeba vyletí. No, to je šílená klasika. Cena, někdo ho koupí. Takže na tohle, my na to upozorujeme pravidelně. Piątek je jenom jeden z těch případů. Já být Hertou, tak bych ho osobně nebral. Je to podle mě... Já bych šel asi po nějakom hostování skôr. Souhlas. Hostování s opcí OK, ale dát za něj rovnou na dřevo 27 mega může být dost velký risk. Dost. Dost velký risk. Uvidíme. Jakože uvidíme, jak se prosadí. On potenciál v něm určitě nějaký je. To není o tom, že by ty góly jako nedával, ale... Prostě Piątek je hráč, který padá v každém jednom souboji. No, uvidíme. Uvidíme. V Taliansku alebo v Anglicku pre mňa nepoužiteľný. Uvidíme, čo v Nemecku. Aha. A co se týče Herty, tak oni tam nakoupili jako víc hráčů. A já jsem zdravý, já jsem už slyšel o tom, že Herta má teďka prostě víc peněz, chtějí se dostat výš. Momentálně jsou v lize teda 13, že to nevypadá. Vlastně kvůli tomu odešel i Duda. Změnili trenéra, dost důležitá věc. No. A jestli ty nákupy jsou dobrý, uvidíme. Já ty hráče... který tam koupili, nemám je nějak nasledovaný, takže nechci to hodnotit, utratili za něj za ně hodně peněz, ale nechci se pouštět do nějakého hodnocení Herty, když jsem je ani jednou letos neviděl, bylo by to zbytečný, bylo by to o ničem. No, ale v letě, či v zimě minuli 80 mega. To je brutál. Za 4 hráčů, to je dost. No to je úplný úlet, že jo, to je jako, že 80 mega je fakt hodně, na tým z Bundesligy je to extrém. Mm. To je jako, je to masakr, no. Takže tak, a tím asi jsme ukončili ty přestupy a hostování v dnes. No protýkám, že ide o také menej zaujímavé přestupy, které jsme len fakt chceli spomenúť. Mm-hmm. A tím, že zajtra vyjde podcast s tými hlavnejšími přestupmi, můžeme povedať, bude tam Bruno, bude tam Souček, bude tam Suso, no a také ty väčšie Berchwein a ty väčšie přestupy tam prostě budou možná viac rozobraté, budeme se o nich viac bavit detailně asi. Jo. Protože to bude podcast iba o tých prestupoch, o ničom inom. Přesně tak, půjdeme prostě jenom přestupy a bude to zítra zase trošku něco jiného, no. Mm. Takže v pondělí půjdou ty přestupy a během toho týdne ještě nevím jakože jaký den, ale během toho příštího týdne budu dávat ven i rozhovor s Chrisem. Protože jsem byl v akademii West Hamu vlastně tenhle týden a jednak jsme tam jsme si prošli jako akademii, zahrali jsme si spolu fotbal, natočili jsme jakože challenge, ale zároveň potom jsme v šatně ještě udělali rozhovor vlastně o něm, takže to taky vyjde ještě tenhle týden, no. To je vlastně první takovýhle rozhovor,
který bychom do budoucna možná nějakým způsobem chtěli dělat. Nic jako pravidelného, ale ať už Vilko nebo já, tak bychom něco podobného chtěli jako pokrýt ty rozhovory. Může to být sranda, ale budeme brát jakože nic pravidelného, jenom prostě lidi, kteří nás jako fakt zajímají a jsou něčím speciální nebo zajímavý. Každopádně, jdeme tady na další téma. Máme tady zrušení Carabao. A ligový pohár nebo Carabao Cup je v současné době pod velkým tlakem především ze strany gigantů Premier League. Právě bohaté kluby nejvyšší anglické ligy na tuto soutěž stále hlasitě útočí, a to především kvůli obavám o únavě a psychické stránce svých hráčů. Pep Guardiola dokonce navrhl, aby se soutěž úplně zrušila. Prvním finalistou v sezóně 19-20 se po celkové výhře nad Leicesterem stala Aston Villa. Pokud by se jim podařilo trofej vyhrát, byla by jich první za 24 let, nebo za poslední 24 let. Druhým finalistou je Manchester City, i když v semifinálové odvetě doma podlehl rivalům z United 0-1. První zápas vyhráli 3-1 a o trofej, kterou obhajují, se 1. března ve Wembley utkají s Aston Villou. Fanoušci Villy v finále pořádně oslovili, a to když po odpískání vtrhli na hřiště, za což klub pravděpodobně čeká nějaký trest. Jinak ligový pohár byl založený v roku 1961, nejúspěšnějším týmem je Liverpool s 8 trofejema. Za mě zrušení je úplná blbost, proč by se to dělalo? Zkrátka Guardiola na to nadává a vadí mu únava hráčů. Tak proč tam ty vole nedává hráče z juniorky, hráče z akademie? To jsem přesně chtěl odpovědět, že chcem to komentovat jednou větou, že Guardiola na to útočí a proti United a ještě aj čtvrtfinále tam prostě pošle Ačko. A je proti United, klidně mohl poslat Bčko, aj keby prehrali, nikto by to neriešil. Přesně prostě tak. Je to v úvodzovkách iba Carabao Cup a on tam pošle na United prostě De Bruyne, Mahreza a celé Ačko. Přesně. Tak nestěžujem se. Alebo tam dám prostě, už keď sa sťažujem, tak tam dám prostě juniorov, alebo niečo, keď sa mi to nepáči, protestujem, mám ten pohár na saláme, nedám tam Ačko. Proste blbé reči. Pre mňa bol Carabao Cup vždy takým turnajom, že hrali tam mladíci a potom už keď sa možno postupilo ďaleko, tak sa to už išlo vyhrať. Pamätám si, začas Fergusona tam bežne dostávali hráči svoje šance. Debitovalo tam spoustu hráčů, no. Takže za mě pro mladíky úplně ideální. Menší kluby naopak určitě mají šanci získat trofej, což je super. I do Evropské ligy. Přesně tak, viz Aston Villa tentokrát, jo. Za mě, já ten pohár vnímám jako velice pozitivní. Samozřejmě, vždycky nadávám, pokud tam můj oblíbený tým dává hráče, kteří mají hrát ligu. Carabao není od toho, aby se tam unovovali hráči, kteří mají hrát ligu. První tým má hrát prostě Premier League, Ligu mistrů, případně FA Cup, i když já osobně bych i na FA Cup dával hráče druhého sledu, ale na Carabao úplně prostě jenom mladíky. Takže na Carabao Cup by měli hrát hráči po zranění, kteří se potřebují rozohrať, popřípadě talentovaní mladíci, alebo hráči typu, jako jsme rozprávali, Soares a títo prostě lavičkoví hráči, aby si Romero do bránky, například z United a títo futbalisti. OK, na finále môžeme to trošku namixovať lepšie, inak bezpredmetné. Pamätám si na zápas v sezóny 12-13, keď United hrali proti Chelsea, to skončilo 5-4, myslím. No. Vyhrala Chelsea nakoniec, ale za United tam proste hrali takí hráči ako Toni Cliff a proste takíto borci, ktorých OK, poznali sme, ale boli to hráči z rezervy. Jo, jo, jo. Tak by to pravne malo byť. Souhlas, naprosto. A prostě klasický, taký velbek turnaj. Jo, a jsou to jenom takový to říct. No prostě blbé reči. Jo, hledal jsem správný slovo, nenašel jsem ho, takže jo, už vím, pokrytecký. No, to. Tak, vlastně. Takže, ale to my nemáme tady rádi. Už vidím, jako Guardiola na finále prostě úplnou fulku a potom se ještě bude stěžovat, že se mu zranil De Bruyne. Ne, asi. Pojď druhý téma. Sarri, když už jsme prohráli, jsem rád, že to bylo v Neapoli. Celý tým mal hodně nevýrazně, takže nemá cenu vymenovávat individuality. Byli jsme pro celý zápas pasivní, hráli príliš pomalu a měli velké medzery medzi žarami. Hodně jsme to Neapoli usnadnili, povedal Sarri, který pod Vezuvom strávil 3 roky. No a ďalej se ještě povedal, že jsem za kluky rád, pokud už jsme měli prohrát, tak jsem rád, že to je právě v Neapoli, které vítězství může pomoct z jejich současných problémů. I když by byl pochopitelně o něco raději, kdyby vítěznou sérii začali až za týden.
No a ja som ten zápas nepozeral, pretože som pozeral... Niečo sa hralo súbežne s tým zápasom, respektíve oni začínali 20:45 minulý týždeň a niečo išlo o 9. Ja teraz si nepamätám, čo to presne bolo. Mhm. Ja som sa Real? Taký, to som ho nevedel. Asi Real to bolo o 9. Myslím, že to bol Real, teraz nespomínam si, ale viem, že išiel o 9. nejaký zápas, ktorý som radšej sledoval ten. Myslím, že to bol Real a toto som nesledoval. Mhm. Čiže nejako sa k tomu vyjadriť, neviem, každopádne, ja som tiež rád, že vyhral Neapol. Jo, ale tady asi nešlo nejak o ten výsledek, tam šlo spíš o to vyjádření Sarriho, ktorý sa hodne řešilo, že zkrátka řekl, že je rád, že sa prohrálo v Neapoli. Ja bych z toho takovou vedu nedelal. Takhle, ja bych to neřekl, pretože je mi jasný presne, co by následovalo, což taky následovalo. Ale na druhou stranu, prostě on neřekl, že chtěl, aby Juventus prohrál, on řekl jenom, že pokud, když už prohráli, tak je rád, že to bylo v Neapoli, protože má nejdobrý vzpomínky, jako není to něco, co by měl říkat, známe média, oni to prostě rozmažou, tak jako to rozmazali v tomhle případě, ale za mě žádný velký halo, úplně bych z toho nedělal a často Sarriho kritizujeme, ale podle mě tohle není úplně ten případ, kdyby měl dostávat nějakou nálož. Takže asi no, tak. Souhlasím. Třetí téma. Po nejistých výkonech se na Diego Simeoneho valí kritika. Atletico má v La Lize na kontě už 9 remíz a ta poslední přišla o víkendu v souboji s Leganes 0-0. Madridský celek po ní přišel o umístění v první čtyřce a o skóre se před něho dostalo Getafe a o 2 body více má třetí Sevilla. Zezadu se navíc dopředu tlačí Real Sociedad a Valencia. Ta kritika je z mého pohledu nespravedlivá a měla by skončit. Jedná se o trenéra, pod jehož vedením jsme získali nejvíce trofejí a měli byste mít na paměti i to, že žádný jiný klub ve Španělsku nemá už 8 let stejného kouče. Nepochybujeme o něm, jsme s ním spokojeni. Každý má občas špatné zápasy. Zastal se svého podřízeného prezident Atletico Madrid a s tím, že Atletico dneska, když to nahráváme, je sobota večer, a Atletico vlastně prohrálo s Reálem 1-0. A po nevýraznom výkoně. No, takhle, já bych se asi podíval i na to, že on už je tam 8 let. Jo. Je to extrémně dlouho, žádný jiný kouč také dlouho jako v současné době minimálně v těch top ligách ten žádný tým nevede. A za mě už je pryč ta éra Fergusona, Wengera a tak dále. Takže já osobně neříkám, že bych ho vyhazoval, já bych ho v žádném případě nevyhodil. Ale myslím si, že by i samotnému Simeonemu prospěla změna po sezóně. To je můj pohled. Simeonemu možno áno. Otázka, ako by zareagovalo Atletico, ktoré možno má potenciál hrať dobrý futbal, pretože má fakt tam šikovných futbalistov, ale druhá otázka je tá, či to práve nie je tým Simeonem, ktorý ten klub vybudoval a či práve po jeho odchode to celé nejako nepadne. Pretože on tam má nejakú tú auru, vieš, proste taký ten Simeone tam skáči na tej čiare, možno sa ho hráči trošku aj boja alebo niečo. A či by práve možno tá zmena manažéra ten tým ešte neutrpel. Pretože tí hráči sú 8 rokov odchovaní na tom futbale, ktorý hraje teraz. Vse celý tým je zvyknutý hrať toto, čo hrajú teraz. Máš pravdu na jednu stranu, ale ja osobne si myslím, že by to zas takový úplne problém byť nemusel. Kvůli tomu, že ty hráči, kteří tam jsou, tak jsou extrémně kvalitní. Mají fakt... Nevěřím tomu, že Atletico, i kdyby Simeone odešel, tak neříkám, že letos by skončil, 100% skončil v top 4, protože zvykali by se na nový systém a tak dále, ale věřím, že by neskončil Atletico hůř než čtvrtý. Víš, jako, to, že asi ne. To si nemyslím. A já si myslím, že možná by to pomohlo oběma stranám. Je to něco, že já v žádném případě nikdy nejsem pro vyhození v takovýchhle případech, kdy trenér je tam dlouho a není to nějaký extra problém, už v minulosti dokázal se dostat z podobných situací, tak je to za mě jako v klidu, ale možná by, fakt by to jako prospělo. Nechtěl bych, aby to bylo násilnou cestou, že ho vyhodí, ale myslím si, že po vzájemný dohodě po sezóně by to možná prospělo oběma. Možná ne, možná by tam přišel, zase záleží. Jaký by tam přišel trenér? Je hrozně důležitý, jak na to kouká sportovní oddělení Atletika. Hledají nějakého trenéra, který by byl, ne který bude druhý Simeone, to nejde, a to ani oni nemůžou chtít, ale trenéra, který by se typologicky hodil
k těm hráčům, který momentálně mají. Víš, že by s nima dokázal hrát. A já si myslím, že něco podobný, jako podobný kouč by se určitě našel a v momentě, kdy nad tím takhle přemýšlí a nechtějí vzít jenom nějaký jiný velký jméno, tak v tom případě by to dávalo smysl. Ale zase jako vždycky... A nechcel by si vyhrát hráče Atletico nějaký atraktivní fotbal? No, ale o tom se bavím, když to říkám. Aha, já jsem to pochopil tak, že vezme tam někoho, kdo bude hrát ten fotbal na těch hráčů, který tam máme, a kdo jsem myslel, že by neopustil do toho, co hrají teď. Ne, to já jsem právě říkal. Nějakého defenzivního kauča právě. Že ale ne, to určitě ne. To já jsem právě říkal, aby nehledali druhého Simeoneho. No, dobré. Ale hráči, okay. Kteří tam jsou, víš, jak tam jsou hodně šikovní hráči. Však víš, co máš tam Felixe, máš tam Koreu, vrátil se teďka Carrasco, o kterém jsme se bavili. Oni tam mají dobrý hráče i do křídel třeba. Takže já bych právě vidět Atletico hrát na krídla. Mm-hmm. OK, museli by investovat, určitě by museli investovat na ty krídla, podle mě. Mm-hmm. Ale chtěl bych to těž vidět, jako by to určitě, bylo. Však víš, i ten střed hřiště už je hotový, tam nemusíš dělat nic. Se dočkáme někdy, těžko povedať. Protože teraz Atletico, prostě tutovka, 1-0 o jeden gól, prehrají jeden gól, vyhrají jeden gól, prostě tutovka. Souhlas. Atraktivní fotbal. Já si myslím, že hodně futbal. Rozhodne... Ta Liga mistrů. Teďka hrajou s Liverpoolem a uvidíme. Pokud by se dostali nějak daleko v Lize mistrů, tak to by zase ho udrželo. A já mu v Lize mistrů je docela věřím. Mnohem víc než v Lize. No tak se tomu já dost věřím, popravdě. Takže tak. Podle mě je Atletico pod Simonem také mužstvo, které nechceš dostat. No, přesně, no. Přesně tak, no. Podle mě nejhorší možný super, jaký ho můžeš mať. Ale třeba vyzvinout toho Simoneho, že to mužstvo je tak disciplinované. Tak všetci makajú pre ten tým, že to je niečo obdivuhodné. A dneska proti Reálu. Oni tak vyplňajú ten priestor, tak bránia. 10 pod loptou, ešte aj útočník Hrotovič, kto ti bráni. Prehustené. Ako je to fakt skvelá práca. Možno pre nás neatraktívna a tak, ale tá práca, ktorú s tým musom odvláda, je brutálna. A keď samozrejme všetci by sme chceli vidieť trošku ofenzívnejší futbal a nie to, čo predvádzajú. Jo, dává smysl, no. Pojď pětku, ten Villa podle mě, nebo ten Ben Arfa podle mě není tak atraktivní, pojď pětku. Sheffield prekonal rekord. Sander Berget se vydává do Premier League, za norského reprezentanta poslal do Henku 22 milionů libier, čím prekonal klubový rekord. Berge byl opakovaně spojovaný s několika kluby Premier League, nakonec se vydává do Sheffield United, jemu se obsal do roku 2024. Samotný Berge odohral v této sezóně 23 zápasů, 22krát byl v základě, dal 4 góly, asisty buď tam nám chýbají, alebo nedal žádnou, teda si nesom jistý, jako to je myslené. Žádnou. Žádnou asi a vytvoril 9 šancí. Osobně nemám ho nasledovaného, nepoznám tohto hráča. Čiže nevím se nějak vyjadřit. Jo, taky ne, ale statistiky jako nemá jako nic extra, nebo spíš nic. Než ale stál 22 milionů libier. No to je ale hodně, že tak jo? Asi, to je rekord. To je dost hodně. Tak ale vem si, víš, co hraje v Belgii, nic moc liga. 23 zápasů, 4 góly, 0 asistencí. Liga mistrů 6 zápasů, 0 gólů, 0 asistencí. A 9 vytvořených šancí za 23 zápasů v lize, v belgické lize, podle mě jako úplná tragédie. Ale uvidíme, jakože uvidíme, no. Ako já jsem o něm čítal fakt tiež dobré, jakože recenzie je všetko, že fakt je dobrý. Hmm. Ale, no prostě Henk som neviděl, dokonca oni hrali, Henk hral s Liverpoolom, ne, v Lige majstrov. Mm-hmm. Ale konkrétně ten zápas, jak hrali s Henkom, tak som nesledoval. Taky ne, no. Takže, nejako vyjadriť sa k tomu asi nemôžem. Jo, taky ne, jediný, na co se můžem podívat, jsou čísla, které jsou špatný, ale čísla ne vždycky vypovídají o tom hráči úplně ovšem, prostě záleží, jak ten hráč hraje, jakou měl úlohu v tom týmu a tak dále, takže jako není to jenom u číslech a ty čísla ti většinou jenom můžou pomoct toho hráče se nějak vyprofilovat v momentě, kdy o něm něco víš, kdy o něm jako nic nevíš, jako v tomhle případě mi, tak těžko ho nějak hodnotit. Gabriel Barbosa zůstává v Brazílii. Flamengo podle očekávání na trvalý přestup získala Gabriela Barbosu.
23-letý útočník přichází z Interu Milán, obě strany se dohodly na smlouvě do konce roku 2024. Barbosa byl označován za nového Neymara. Je odchovancem Santosu stejně jako Neymar, Pelé nebo Robinho. Do Evropy přišel v roce 2016, konkrétně do Interu Milán, za téměř za 30 milionů euro. A v Serie A se ale nedokázal prosadit, byl jmenován dokonce do nejhorší sestavy za rok 2016-17, v 10 zápasech dal jenom jednu branku. Nepovedlo se mu ani hostování v Benfice, kde odehrál pouze 5 zápasů a dal taky jeden gól, a tak zamířil do mateřského Santosu, ve kterém dal ve 47 zápasech 25 gólů a jednu asistenci. Slavný brazilský celek se na jeho přestupu ale nedokázal domluvit a nakonec teda... Přeskočil si jednu větu. Kde? A tak zamířil do mateřského Santosu, kde dal 47 zápasů 25 gólů. Nepřeskočil, jenom asi vyskočil internet, to jsem mi říkal. Aha. Okay, sorry. Pohodě. No, vrátil se teda, nebo hrál v tom Santosu, ten ho nakonec nekoupil, takže si ho půjčil teďka Flamengo a tomu Barbosa pomohl k zisku brazilského titulu a k vítězství v Copa Libertadores. Podobně jako předtím v Santosu se stal nejlepším ligovým střelcem za rok 2019, se stal navíc nejlepším fotbalistou roku v Jižní Americe, když ve 41 zápasech nasázel 34 gólů a přidal k tomu 11 asistencí. Flamengo ho teda koupil na trvalý přestup a 17 milionů euro za něj dali, což je vlastně polovina nebo o něco víc než polovina toho, za co přestupoval před 3 rokama do Evropy. Za mě dost málo penězí, pýtali. Taky se divím, protože... 17 milionů za dvojnásobného nejlepšího strelca brazilské ligy, který to totálně duchcil, prostě 41 zápasů, 34 gólů. V Južnej Amerike podľa mňa nie je zle. Urobil to aj rok predtým, ale 47 zápasov 25 gólov. Čo tiež nie je zle, aj za 17 mega, akože v dnešnej dobe. Na to, že Inter sa v lete naťahoval z Manchester United, proste nedokázali vyplatiť Lukaku a tam dávali smiešné ponuky. A teraz si za Barbosu opýtajú 17 miliónov, tak to je za mňa dosť smiešné, ale OK, je to Inter, chápeme ich. Je to zvláštní, protože jemu je pořád jenom 23 a já bych se vůbec nedivil, pokud se mu bude dařit, kdyby se vrátil zpátky do Evropy. No, já s tím popravdě to trošku tak rátám aj. O kludě může být iba teraz půl roka, oni někdy začnou opět v marci, myslím, brazilská liga. A kludě může v polke tej brazilské ligy, před začátkem evropské ligy, přestoupit v létě do nějakého klubu. Oky tam se dost hovorilo, že ta jeho disciplína nebyla dobrá ani v Benfice, ani v Interi a tak, protože on tam ani nehrál v podstatě. Ale teraz 2 roky v Brazílii má takéto čísla a oni ho pošlu za 17 mega. Akože trošku úled, no. Jo, taky. A zvlášť preto, keď proste Lukakovi tam nevedeli prihodiť 10 miliónov. Naťahovali to celé leto. Ja si myslím, že v Európe... Za Barbosu dajú 17 mega. Víš, že v Európe by ho dali za více, myslím. 17 je prostě za mě, nevím, ale je to tím, že v Brazílii ty peníze jako nejsou a on jako jediný, právě ta jediná varianta, co mě napadá, že fakt v Brazílii ty peníze nejsou a on chtěl vysloveně třeba jenom zpátky do Brazílie a odmítl, víš, jakýkoliv přestup v rámci Evropy, kde by za ní dali víc peněz, tak to je jediná varianta, kdy tu částku dokážu pochopit, kdy zkrátka vyhověli tomu hráči. No ale pozri se na druhé straně, že ale počkej ještě, Santos. Počkej. Ale doufám, nebo minimálně bylo by inteligentní ze strany Interu, pokud by tam dodali klauzuly, že v momentě, kdy se vrátí do Evropy, zadejme tomu víc jak 30 mega, tak z toho budou mít procenta. To je třeba klauzule, na který bych trval já v momentě, kdyby ho pustili za menší cenu zpátky do Brazílie, vlastně vyhověli by danému hráči, tak OK, ale musí to být pojištěný nějakou klauzulí, pokud se bude vracet zpátky do Evropy. Jo, to naprosto souhlasím, ale zase on taky trochu akože vytknem, že rozprával si, že mu chceli vyhovět, bla bla bla, ale na druhou stranu si ber, že celý ten Santos, který ho vychoval, chceli ho koupit a nedohodli se. No a co když Santos nabízal 10 mega? No hele, bylo to iba stále po jedné sezóně, víš. Teraz to je po dvou sezónách, kde byl zase ještě lepší. A 17 prijali? Já to chápu. I ten tvůj point dává jako smysl, ale víš, oni klidně to mohli brát tím stylem, že OK, teď se mu tam prostě dařilo chvíli v Santosu,
tak ho poslali znova do Brazílie a řekli si, že on třeba konečně, když se mu daří i druhou sezónu, tak konečně získá sebevědomí na to, aby mohl jít i někam v rámci Evropy. Takhle mohli přemýšlet v Interu a jako rozumím tomu. Ale nakonec, i když i znova chtěl jít zpátky do Brazílie, tak už ho tam jakoby prodali. A pochopím to jenom v momentě, kdy je tam ta klauzule. O žádný klauzule se nikdy nepsalo, takže to není jako, že bych si přečetl, že tam je ta klauzule. A nikde jsem nezachytil, že by byla, ale jenom zase přemýšlím tak, jak bych nad tím přemýšlel já, kdybych byl v pozici Interu, snažil se ho prodat a byl tam sportovní ředitel, víš, tak bych přemýšlel právě tímhle způsobem. Mhm, souhlasím. Nemyslím si, že to stalo, ale víš jak. Další téma vynecháváme, protože to není potvrzený, nebo je to takhle, je ta Barcelona potvrzená někde s tím Richarlisonem, nebo ne? Bylo to plný internet. Já co jsem četl Ancelottiho, tak žádná oficiální nabídka nedošla, podle jeho oficiálního vyjádření. Ok, tak to neriešme. Každopádně byl by to velký úlet. Jo, byl by to hlavně nesmysl, ne úlet, ale nesmysl. Len tak poviem, že bavíme sa o tom, že Barcelona údajne neúspela s ponukou 100 miliónov eur za Richarlisona. Ale nemáme to nejako potvrdené, to špekulácie, nechceme to si ďalej rozoberať. Každopádne bol by to asi veľmi, veľmi veľký, veľmi, veľmi ešte krát veľký, neviem koľkokrát, ešte to mám zopakovať, úlet. Proste 100 mega. Jo. Šialené. Jo, já se k tomu nějak nechci vyjadřovat, není to potvrzený, takže mě to jako nezajímá. Kdyby to byla pravda? Kdyby to byla pravda, jak je to bullshit a jsou Barceloně prostě blázni. Víš, jakože kdo ti zajebe za ní tolik peněz? Úlet, nesmysl. Nemá na to zatím. Nepotvrdil to žádným způsobem, takže určitě ne. Určitě. Jdeš osmičku? Na dom Eda Woodwarda zautočili fanúšikovia. Vegenie Manchester United v útorí v noci potvrdilo útok fanúšikov Red Devils na majetok výkonného riaditeľa Eda Woodwarda. Na sociálnych sieťach sa objavilo video, na ktorom fanúšikovia United na jeho dom v Cheshire proste útočili. Mali tam nejaké svetlice, hádzali tam nejaké veci. No proste fanúšikovia United sa dohodli a zautočili na jeho dom. Nebudem tu čítať a trápiť sa s češtinou. Bolo to celé asi z nejakej frustrácie, z toho, ako sa klub uberá akým smerom. Každopádne takéto správanie odsudzujem. Jo, jasne, určite. To, že nesouhlasíme s tým, co on delá, je jedna vec. To, že se deje nieco podobného. Oveľa viac sa mi páčila myšlienka, aká mala byť, že sa v 68. minúte postavia fanúšikovia a odídu z Old Trafford. To malo byť v dnešnom zápase, nestalo sa to, nikto sa nepostavil. To sa mi fakt páčilo. Jo, to s tým naprosto souhlasím. Postavíme sa slušne, odídeme, prázdny štadión, hrajte si sami. Nestalo sa to, možno fanúšikom zalepilo trošku oči, to, že prišiel Bruno, neviem, možno. Každopádne dneska sa nikto nepostavil a to by som bral akože fakt klobúk dole, ešte aj ja by som vypol telku doma a nedopozeral by som to trápenie dokonca, ale takto mi to príde, akože budeme tu niekoho útočiť, ty kokso, ako to je šialené. Ne, to je taký ubohý, ja to v žiadnym prípade nikdy ako s tým nebudu souhlasiť, nikdy nic podobného ako nepodpořím. Ale co se týče toho, že by se měli zvednout a odejít fanoušci, určitě. A kdybych byl na stadioně, tak odcházím společně s nima. Jo, ale neurobili to dneska. No, možno ne, ten ne. Bruno jim jakože zalepil oči, alebo nevím, je to možný, ale je to neodišel možný. Nikto. Alebo tam bylo strašně veľa turistů. To je tak, ono by úplně stačilo, kdyby se vyprázdnil Stratford End. No, jo. Ale tak. Nestalo se. Tottenham získal natrvalo Lo Celsa. Pro mě překvapivý přestup, každopádně za 32 milionů euro ho podepsali. A tam Sniper hovoril o oveľa väčšej výkupke, ne nějaký 60. No právě proto se divím. Tam... Já jsem mu na tom, že on bude stať 60 mega, tak si hovorím, to určitě nám ho neuplatňa. A právě potom, no. Že potvrdili přestup Lo Celsa a pozerám 30 milionů. Tak asi išli s nárokmi dole, alebo tá informácia bola potom nepravdivá, že tam je taká vysoká výkupná klauzula. Buď byla nepravdivá informace, anebo on toho jako letos moc v Betisu nepředved. Teda v Tottenhamu moc nepředved, takže je možný, že v Betisu šli s těma finančníma nárokama oni dolu.
Lebo fakt som bol nejakých 64, myslím, alebo nejak tak to bolo. Jo, ja taky myslím nejakých 65, 64, nieco takovýho, no, že tam to psali, že bude takováhle výkupka. Snad to bylo i někde oficiálně oznámený a proto se divím. Ale ono taky se mohlo stát, že nešel za výkupku, ale že se jenom dohodli, víš, s Betisem na přestupu. Jo, víš, na to by dalo dost velký smysl. Což jako to neznamená, že jako musí jít za výkupku, pokud je tam výkupka, oni se mohli dohodnout. Což je asi podle mě ta nejvíce reálná varianta, ale jak říkám, nevím. Každopádně podepsali ho ve stejný den, kdy Eriksen odešel do Interu Milán. Jo. Jinak... A za 30 mega, povedzme si úprimne, akože jo. Je to OK. Keby za neho dali 60, tak si poviem, tak to sú blázni. Ne, za 60. Ale za tých 30, akože OK. Souhlas, souhlas. Jakože zatím v Tottenhamu za mě nic moc nepředved, ničím mě neosonil, ale za 30 mega je to podle mě super nákup. OK, to, ale... Byl zraněný ještě. I tak prostě odehrál více jak 500 minut, což není nějak extra moc, ale víš co, nedal ani jeden gól, ani jednu asistenci. Víš, jakože 10 vytvořených šancí, pff. Tak určitě tam nehrál nič extra, to se zhodneme. Mm-hmm. Takže tak, jdeš desítku. Klopp o odvete FA Cupu. Líder tabulky čaká ďalší týždeň v odvete poháru proti treťoligovému Shrewsbury. Liverpool ho ovšem z iniciatívy Jurgena Kloppa vypustí. Už pred dvoma týždňami som klukom v kabíne povedal, že ode mne dostanú dovolenou. To jednoduše znamená, že tady nebudou. Proste budú hrať mladíci, povedal Klopp a potvrdil, že ani sám nebude na zápase prítomný. Miesto nej tým povedie kauč rezervy Neil Critchley. Čiže niečo podobné, ako keď Liverpool vypustil Carabao Cup proti Aston Villa, keď museli letieť do na tú majstra sveta klubov. Čiže asi nejaký podobný krok. Teraz mali naplánovanú dovolenku, pretože bude trochu pauza a asi to už nechcú narušiť. Hrajú proti treťoligovému klubu, tak snad to tí chlapci z juniorky zvládnu. A ak nie, tak klub sa sústredí už iba na Ligu majstrov a na ligu, ktorá už je v podstate jeho. A ja jenom k tomu dodám, že tohle je presne to jednání, ktorý mne osobne sa líbí. Nestiežuje si, nebo dobře, i když se stiežuje, tak to ale podporuje svýma činama. Jemu sa nelíbí, jak sa chová anglická asociace, OK. Prostě tak tam nebude tam hrát Ačko a tím totálne zabije ten zápas. Na to se nikdo dívat ale nebude. Ale zase, vieš, to je odveta. Oni keby vyhrali ten zápas prvý zo Shrewsbury, ktorý remizovali, tak by odveta nebola a tým pádom by ta mohli na tú dovolenku ísť. Ja to chápu, oni ale to pořád jako na tom nic nemění. Ono prostě měla být zimní pauza. Tam se neřeklo, že budou odvety, jo, nebo že když budou odvety, tak budou v zimní pauze. Prostě měla být zimní pauza. A tady on to klub říká v tom vlastně, nebo v tom jeho vyhlášení, kde vlastně říká, že nemůžou s námi jednat, jako by jim to bylo jedno. Vím, že můj krok nebude úplně oblíbený, ale zkrátka to tak vidím. Premier League po nás chce, abychom dodržovali zimní přestávku a to přesně děláme. Pokud to asociace nerespektuje, nemůžeme s tím nic udělat a na zápase nebudeme. Hráči si potřebují odpočnout. Musíme se starat o jejich spokojenost, potřebují psychicky i fyzicky vypnout. To je přesně účel zimní pauzy. A já jsem naprosto na straně Kloppa, jednoznačně souhlasím s tím. Udělal bych to úplně stejně a tohle je jediná cesta, jak se s něčím podobným dá bojovat. Podle mě to nie je boj. Je to boj, protože o co jde té asociaci? Oni potřebují vydělávat peníze. FA prostě chce vydělávat peníze. Víc zápasů není kvůli tomu, že oni se chtějí dívat na fotbal, ale kvůli tomu, že každý zápas vydělává víc peněz. Vydělávají vstupenky, vydělávají hlavně televizní práva a tak dále. Reklamy, sponzoři, blablabla. Jenomže nikdo se nebude dívat na mladíky Liverpoolu, to nikoho zajímat nebude. Dobře, víš, pár fanoušků Liverpoolu se na to podívá, ale... Tak fanoušku Liverpoolu se na to určitě budu pozerať. No ale mnohem, víš, ty se koukáš na to jako fanoušek United, který ho fakt ten fotbal hodně zajímá. Ale víš, bude se na to dívat tvůj kámoš, který se dívá občas na ty největší zápasy. On se na to dívat nebude, protože tam nebudou hrát. Tak nebude, ale víš, ale nepozeral by se na to asi ani keby hráli proti Shrewsbury všeobecně. A keby tam hralo Ačko. Pravděpodobně ne, ale i tak se na to podívá pořád mnohem menší procento. Aspoň já to tak vnímám prostě. Ne, jako ani já bych se nepozeral na zápas Liverpool-Shrewsbury. Ne, určitě jo, ale podívá se na to mnohem menší procento lidí. Kvůli tomu, že tam nebude Mané, nebude tam Firmino, nebude tam Salah. A lidi
dneska prostě je to konzumní společnost a lidi fungují tak, že oni se chtějí dívat. Jsi mi asi trošku vypadl. Jo, vypadl, ale já mluvím celou dobu, že v pohodě. Lidi se na to chtějí dívat na ty největší hráče. A v momentě, kdy on jim je nedá, tak FA bude menší sledovanost, FA vydělá méně peněz a potom se už to začne řešit. A on tohle může udělat klidně, když postoupí, tak to může udělat i na další kolo a tak dále. A je to podle mě i cesta, jak s tím bojovat, i když to třeba nemusí na první... I když to nemusí úplně na první pohled takhle vypadat. Takže tak. Slyšíš mě nebo ne? Slyšíš? Sekundu nám dejte. Menší technické problémy. Vypadl si na dost dlouho. No, každopádně ty jsi mi do toho několikrát skočil, ale já jsem celou dobu mluvil, tak se divím, že ti to nic neřeklo. Teď mě slyšíš? Jo, já jsem vám se tě pýtal, či jsi tu, a to bylo tak všetko. Jo, ale asi dvakrát nebo třikrát, ale to nevadí. No, každopádně jsem ve zkrátce říkal, že jsem na straně Klopa. V tomhle. Mm. Že zkrátka lidi, podívá se na to mín lidí a tak dále, no. Takže tak. OK, tak se ospravedlňujeme za trošku výpadok. Yes. A ty jsi tam rozprával, ano? Jo, já jsem tam mluvil celou dobu, takže v pohodě ten výpadek bude pár sekund. Můžeme přijít asi na otázky rovnou, ne? Můžeme. Akurát pozerám, že mám zlý Word otvorený, klasika, ale už si ho otvorím. OK, tak já začnu první otázkou. A začnem prvou otázkou, sekundička. Chelsea před přestupákem ohlásila, že může utratit až 150 milionů liber a že se fanoušci můžou těšit na značné posílení týmu. Spekulovalo se dlouho o jménech jako Zaha, Ziyech a Chilwell, nakonec nikdo. Nemyslíte si, že budou v boji o top 4 nějaké potenciální posily chybět? Například vzhledem k tomu, že United posilili skoro za 60 mega a nejsou tak bodově daleko. Nějaká posila chybět určitě bude. Očekával jsem, že přijde hlavně křídlo, případně i útočník. Po tom, co se zranil Abraham, tak jsem tak trošku čekal i útočníka. Ale určitě nejvíc v Chelsea hoří křídlo. Křídla nejsou efektivní a nedávají zkrátka golové goly. Křídlo. Golové křídlo. No, tak jak říkám, křídla nejsou efektivní. Mm. Jo. Takže a to je prostě problém. Se můžeme bavit o tom, že hrajou dobře, že je chválíme a tak dále. Nebo já je teda nechválím, ale že některý fanoušci je chválí, ale realita je taková, že zkrátka křídla tam jsou o toho, aby byli produktivní. A oni produktivní nejsou. Takže za mě ta posila určitě chybí. Zaha nebo Ziyech by byly super, super posily. Nakonec nikdo nepřišel. Já si myslím, že chybět budou 100%. Jestli se díky tomu nedostanou do top 4, to úplně si nedokážu, nebo... Uvidíme. Tak, uvidíme. Napríklad, ja poviem za seba, ty si dneska United nepozeral. Uh-huh. Ak United budú hrať tak, hoci majú Bruna, nemajú Bruna, je to úplne jedno. Ak bude hrať United tak, ako hrali dneska, tak sa cez Chelsea nedostanú. To je bez šance a Chelsea sa náskok udrží. A majú furt 6 budovej. No, a nehovorím, že proste Chelsea nejako dneska z Leicester hrala nejako super a fakt im ten nejaký ten gólový hráč chýba. Proste dneska dal 2 góly Rudiger, to v štandarte. Čiže útočník im fakt chýba, Abrahamovi proste chýbal stále dneska krok, pol metra, proste nebol Abraham fakt dobrý, čiže útočník určite chýba, ale vravím, ak bude hrať United tak, ako hraje, tak Chelsea nedobehnú. No, súhlasím, no, proste United to je samo téma, samo o sobě, takže ja si myslím, že pro Chelsea je dôležitý, že vlastně ten, kdo se je snaží dohnat, jsou United, obot míň má ještě Tottenham, Arsenal je hodně daleko, ten už na ně ztrácí prostě 11 bodů, to je podle mě moc, ale mají zápas k dobru. Že teoreticky... Ale Tottenham je podobný případ jako United. Právě. Se zranil Kane, OK, přišel Bergwijn, ale to je nový chlapec z holandské ligy a aby ich ten spásil a teraz nahradil Kanea, tak to asi na to zabudníme. Souhlas, no, takže já si myslím, že Chelsea je pořád v hodně dobrý výchozí pozici, ale kdyby někoho koupila, tak jsem i jako někoho do základu, tak jsem přesvědčený o tom, že už zůstanou. Kámo, kdyby tam přišel ten Ziyech, tak to by bylo úplně šialenstvo. No, právě, no. Ale i víš, Ziyech nebo Zaha by byl ideál asi. Ještě tu chlap píše, že Chilwell, tak
to by bola by to posíla, ale nejako by to neriešilo aktuálne najväčší problém Chelsea. Přesne tak, přesne tak. Tam na Chilwellem bych ani nepřemýšľal, to není téma. Ja len akože, ja len čítam tú otázku, že je tam aj Chilwell, že neprišiel, takže to by nebolo až také posílenie vzhľadom na to, čo trápi Chelsea akurát teraz. Presne. Proste Cavani na hosťovanie, keby prišiel, to by bolo úplne tiež super. Na hosťovanie, pardon, na prestup. Tomu bar. No. Fernandinho prodloužil smlouvu ze City, názor? Káver za Rodriho. Jo. A my jsme vlastně řešili, že Mahrez řekl, že to nepodepsal. A já osobně jsem očekával... Že odejde. Že odejde, no. Tak teď mě to jako zpětně překvapuje, že jí podepsal, ale předtím, než jsem slyšel tu zprávu Mahreze, tak jsem naopak říkal, že bych se divil, že by Fernandinho nepodepsal, takže vlastně úplně za stolik mě to nepřekvapuje, ale potom, co jsem vlastně už počítal s tím, že odejde, tak to pro mě vlastně bylo překvapení. Takže, ale tak. To je velmi komplikované. To je hodně komplikovaný, ale určitě pozitivní pro City, já si myslím, že Fernandinho super, na lávku, OK. Na druhou stranu mohla tam přijít nějaká ta obměna, víš, čekal jsem, že to jsme se taky bavili v nějakém z těch podcastů, jestli víš, protože odejde Silva. A jestli tam nepřijde nějaká generační trošku obměna. Fernandinho na lavičku, zkušený futbalista. Jo, jako na lavičku, vůbec žádný problém. Základu je stejně Rodri, takže za mě... Bude hrát právě ten Carabao Cup a popri němu by mali běhat mladíci. Asi tak se zhodneme na tom. Yes, určitě. Prestup, kterého hráče jste očekávali a nestal se, Cavani. Hoci kde. Najviac se hovorilo o Atletiku, ale za mě Cavani. Minimálna minuta špe, že končí mu zmluva, za mňa mohol ísť, mal ísť, Atletico neakceptovalo 10 miliónovú, či Atletico PSG neakceptovalo 10 miliónovú ponuku od Atletika, za mňa veľká škoda, mohli mu dopriať odchod, sám požiadal o neho, čiže za mňa Cavani. Souhlas, a je to ešte trochu škoda, ja asi mám, ako za mňa asi taký Cavani, prípadne som tam měl nejaký hráč, u ktorých som spíš doufal, že přestoupí, ale nestalo sa. Každopádne Cavani určite by si to i zasloužil nejvíc a i nejvíc by tomu týmu podľa mňa pomohl. Idem ja teraz tú ďalšiu otázku tiež, lebo tá posledná je na teba. OK. Sú tam ešte dve. No ale tá posledná je vyslovene na teba. Tak tři, takhle. A jo, sorry, ne, jo, poď. Kúpim ti abakus na Vianoce. Aký je rozdiel medzi povinnou a dobrovoľnou opciou pri hosťovaní? No, ako veľmi jednoduchý rozdiel. Povinnú musíš zaplatiť, dobrovoľná je taká, že ak sa ti hráč pozdáva, máš peniaze, chceš ho kúpiť, tak ho kúpiš. Zaplatíš opciu, hráč súhlasí, ide k tebe. To je celé. Jo. Poviem príklad, dobrovoľná opcia, Igalo do United, náhodou sa Igalo chytí v United, United zaplatia peniaze, Igalo ide do United. Povinná opcia je práve ten Politano do Neapola, kedy aj keby Politano hral fakt obrovskú biedu, tak Inter tých 20 miliónov musí zaplatiť. Čiže to je ten rozdiel. Mm-hmm. Musíš a môžeš. Jo, a ešte bych tam doplnil jednu, což je povinná klauzule po splnení určitých podmínek. Požiadav, no jo. Taková klauzule môže být, dejme tomu, že pokud hráč v sezóne odehraje 20 zápasů, tak ta opce se, nebo ta klauzule se automaticky aktivuje a klub ji musí zaplatit. Nebo další příklad, pokud dejme tomu přestupí hráč do Arsenálu a bude tam klauzule, že pokud skončí v top 4, tak se klauzule automaticky aktivuje. Takže těch... Může to být na hocičo, na góly, na počet gólov, na zápasy, na kvalifikáciu, na umiestnenie v lige, na hocičo to může být. Na hoci jako blbost kvázi v úvodzovkách, fakt. Jo, na hocičo. Souhlas. A poslední otázka, Prášo, kdy vyjde tvoje knížka, to je velice dobrá otázka, na kterou bych také rád znal odpověď. Už vyšla. Už vyšla 2 roky zpátky, nebo 3. Ale, ne, jak jsem říkal, já jsem dodělával vlastně celou grafiku, dopisoval jsem tam Tottenham, nebo Mourinho v Tottenhamu jsem dopisoval. A teďka se to tak nějak zadrhlo, že se snažím najít nějakou tiskárnu s nějakou rozumnou cenou. A plus ještě jakoby dodělat nějaký grafický věci, takže já to asi nechci, já jsem říkal, že to bude do konce března.
ale nechci to úplně slibovat, protože o tom nejsem popravdě úplně tak přesvědčený. Ale? Do začátku sezóny. No, jakože do konce téhle sezóny to bude určitě. To můžu 100% slíbit. Do konce téhle sezóny určitě, ale... No, asi necháme se překvapit. Já sám uvidím, záleží, jak se domluvíme na všech jako detailech. Už to teďka nezávisí úplně na mě a je to spíš na dodavatelech a tak. A jsou to věci, které mě nebaví řešit, ale musíme řešit, takže budu obíhat tiskárny a přemlouvat je, aby mi dali lepší cenu. Takže tak. A asi dneska všechno, co? Jo, brouku. Ty for, tak to... OK, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zas někdy. Čus. Vlastně zítra.